úchop je na šíři ramen nad hmatem, vyvěsit se na 2 až 3 vteřinky a pak si bez povelu zahájit cvičení sám. S tím, že hlava je v prodloužení trupu, takže žádný záklon, hlava s bradou nad tu tyč. Není povoleno žádné přikopávání ani hmitání. Časově neomezeno. Jedna. Dva. Vyvěsit víc. 3. 4. 5. Výborně. 6.